Tak ze začátku, když jsem začínal vlastně s tréninkem po těch berlích, tak to nebylo vůbec příjemné. Já jsem sem nechtěl ani chodit, protože jsem vlastně kluky furt viděl, jak chodí ven, a já jsem tady byl sám. Jel jsem na kole, viděl jsem je v podstatě jenom, když se přišli zapracovat do posilovny a potom, když odcházeli domů, a já jsem tady furt byl. Není to jednoduchý, ale jak jsem říkal, je to věc, která tomu fotbalu patří, já to tak beru. Prostě jestli to má přijít, tak to přijde, a prostě já to beru tak, že prostě ty zranění k tomu sportu patří, a prostě hold na té mý pozici asi to, co hraju já, tak to asi tak má být. Myslím si, že v tuhle chvíli už jsem daleko pozitivní, protože na sobě vidím obrovský pokroky a zvládám daleko víc věcí, které jsem třeba nezvládal. Pro mě je to motivující. Samozřejmě i mě to sráží, když potom to koleno reaguje, nebo ty kolena reagují špatně, ale samozřejmě to prostě už u mě bude reagovat vždycky tak. Já si myslím, že právě tohle z toho dělá Lukáše Váchou to, co jako známe i my z hřiště, že vlastně je mentálně silný, odolný, a tahle ta vlastnost je mu vlastně i v tréninku, takže jeho každopádně každý vlastně přístup do každého tréninkového cvičení jednotky je s absolutním nasazením, a spíše je hráč, kterého trošku musíme krotit, protože on sám už by se nejraději viděl na hřišti, než v posilovně nebo prostě u mě na tréninku, ale v tohle z tom ohledu je příkladem pro ostatní hráče, jeho přístup je, jak jsem už se zmínil, naprosto profesionálně, takže taková ta pitbullí povaha je jemu naprosto vlastní. Člověk se na to těší, ale vidí na toho míče, schovává spoustu úskalí, takže já se musím dát pozor na každý pohyb na tom hřišti, protože já vidím ten míč a samozřejmě všechno jde stranou a člověk má obrovskou radost, že na tom hřišti stojí s klukama a že se tomu může věnovat, ale musím být opatrný, protože jakýkoliv pohyb, který bych nehlídal nebo se tomu danému cvičení nevěnoval na 100%, tak by mě mohlo zradit a mohlo by mě to vrátit třeba o týden, o 14 dní zpátky, a v této fázi, který jakoby mojí přípravy, by to bylo dost rozhodující.